máme budeme tančit a kdo si zesedne? Máme tady hodně interview a protože Kubo, ty máš, že jo, talk show na televizi na střeše. Dá se to tak říct, je to spíš taková talk show, ale můžeme zkusit. Tak pojď, tady si, si to hodně přeješ. Ty budeš prosím tě moderátorem. Ale kdyby jsme to nechali hrát a hádat Ivu, už je načatá. Měli bychom ji vidět blíd. Můžu dát jako potom tečku na závěr. Prosím, ty budeš moderátorem talk show, no, svý jasně, a budeš tam i hosta. A toho hosta budou hrát dva lidi. A každý z nich může říct jenom jedno slovo. A ty se jich budeš ptát a oni ti budou odpovídat, tak musíš přijít na to, kdo to, kdo ten host je, ano? Je. To jsou nejlepší hosti, co mají vždycky jedno slovo. Tak jo, to je jako jedna osoba. Jedna osoba to je. Aha, ale budou jí hrát dva lidi. Dva lidi. A já se jich budu střídat a ptát. Ne, ona je to jedna osoba. Je to jedna osoba. Ty dva lidi jsou jedna osoba. Rozumím. Dva lidi jsou jedna osoba. Ty se budeš ptát a oni ti budou odpovídat jako ta jedna osoba, ano. Ale každý z nich bude mít pouze jedno slovo. Rozumím. Ríša se zamotal. Ty jsi se zamotal, vole. Já nejsem zamotal, já jsem tady úplně jasně podle pravidel. A uvidíme v Lenze první bitku. No ne, dobrý. Jedna osoba, jsou dva lidi. Ano, to ukážeme. Já to chápu. Jemu to ukážte. Ano. Hraje tu jednu osobu. Kdo hraje tu jednu osobu? Dva by měli. Dva by měli. Asi my dva, ne? Dobře, my dva ne? No vy dva jo, Tak abys to pochopil. My dva? Chápu to, neboj. Mám se říct náušnice a jich pečnost. No počkej, no to ti nevím. Kdo s Kubou povídat? Už já. Ne, ty někam nechol. Já prosím, trošku slyším. Musíš na to klepat. A my musíme, kdybyste, co budou Michal s Ondrou za osobu. Za hosta ve studiu, talk show, u Kováka. Ríša Genzer. Myslím, že toho nezná. Cože? Sama Bin Laden? Sama Bin Laden, ale jakože ještě prostě jakoby, že je to je. O, jo? Justin. Je to filmová, ta filmová Justin Bieber, to je to všechny. Já nechci říct, že to je Kovák, kdybych úplně tu filmovou nedával. Já myslím, že už je to jasný, že to je ten Osama. Osama? To je jakoby alternativní k Usámovi, jak je ta Fialová. Je to vlastně podobný typ člověk asi. Právě, že má časty nám kvěle tady. A ještě jsme jako naživu. Už se naživu, či ne? Ještě těsně. Co? No ne těsně, ale už podvoj. No, šo, tady máš studio, tady máš hosta, který už slova jede. Rozumím tě. Takže ti odpoví jedním slovem. Skvěle jsme to vysvětlili. No to je dělat. My teď dobrý den, vážení diváci. Vítám vás ve svém tradičním pořadu. Hádej, kdo přišel do mého pořadu. Jsem moc rád, že pozvání do dnešního pořadu přijala nezvykle nádherná osoba. Dobrý večer, ahoj. Dobrý večer. Jaká byla cesta? Jestli se mohu tak zeptat. Zaplať. Cesta byla docela napínavá. Chci se zeptat, protože
jsem tady nový, vlastně připravil jsem ten pořad pomalu Ebenovi. Nevím, jestli v tom pořadu tady vystupuje, může vystupovat jenom živá osoba, tak si chci zeptat, jste naživu? Ano? To stačí, já si jsem. Děkuji. Jaký je váš vztah ke sportu? Já docela obdivuju třeba... běžce, střelce, parašutisty. Děkuji, já vysílací čas je drahý, já to trošičku budu tlačit, ano. Já ano. Vám děkuji. Takže ke sportu je vztah stále kladný, to jsem rád. A co politika? Tak, politiku se všeho nejvíc miluju. A rozumím jí. Pohromně. Chci se zeptat. Česká republika. Žijete stále tady, nebo... nebo někdy ještě? Byl jsem tu kdysi jen na skok. Padákem. A pak jsem odjel domů. Děkuji vám. Vy. Vy. Fousatej. Šmane. Vy. Jste dobré. Šmek. Děkuji vám. Vypadáte perfektně. Image. Výborná. Chci se zeptat. A ty. Je to moje talk show, takže ale děkuju moc. Čí jste znám? Je to talk show, o tom rozhoduju já. Tak, pojďme se vrátit k meritu věci, že no. Jste stále muž ještě, nebo už jste to nějak změnil? Jsem muž jak prase. Takže jste navštívil naši republiku teďka po druhé, řekněme, po delším čase, takže přebýváte hlavně v Americe. Tam spíš jen čas od času jen pošlu. Kámoši to dovezou. Letecky. Jak? Jinak. Ty kámoši mají třeba rohy nějaký, nebo... To snad je nějaká pověra. Jaký je váš vztah v červené barvě? Když myslíme pozitivně, tak jo. Hlavně musíme si oblíct čistý nenápadný hadry. Červená není úplně dobrá. To vypadá nápadně. Už jsem se tak, že přišel Santa Claus, ale naštěstí to není Santa Claus. No! Svým způsobem. Jo. Já jsem
nekamarádský. To jsem to Klausovi. Kdybych mohl, tak ho odříznout. Má... Co? Má... Nohy. A tašky. A baťoch. A sobě. A sáně. A kamaráda. A čepice. A nohy. Hezký nohy. Uf. Znamená, že jste tak hovorný host, přeci. Málo vystává, že nemusím toho moc říct. Přesto, pojďme se vrátit na začátek. Kdy jste se svojí činností začal? Ochu, nějak. Před několika lety, ono to těžko hořelo. Tak jsem vymyslel takovou vychytávku. Koupil jsem hudík 6x a nějaký drátek. A tak to se zrovna se říkal, že to bude drátek? Tekutej. Ven? A kolik? Hodně? Dobrej. Tekutej. Čistič? No. Já jsem neodborník na tyhle ty skvrny. To jsou moji kamaráde? Že vás přerušili, promiňte. Normálně si teroristy nezveme do našeho pořadu. Normálně. Vy asi budete terorista, co? To je rád. Tak jo. Tak vám děkuji za návštěvu. Jak se jmenuji? Já jsem zapomněl, jestli žije nebo nežil, ale tak... Nežil. Nežil, už ne. Tak to bude takový ten... Nebo! To máš dál? To všichni uvodli.